státní hranice na Šumavě žádné bažiny nejsou, takže nikdo se nemohl topit v bažinách u hranice. Sám Josef Vasil říkal, že kdyby chodil přes bažiny, které teda nejsou, že ty jsou ve vnitrozemí Slatě, takže by byl idiot, protože by byl na ráně, takže tudy nechodil nikdo. Jo? A hlavně ty bažiny nebyly takové, aby se tam člověk utopil, a to tam zapad tak po kolena bylo. To je jeden z takových mýtů díky filmu Král Šumavy, a ty bažiny vyráběli filmaři díky bagrům, jo, u Kvildy, a tam prostě Jiřina Švorcová se musela hodně přikrčit, aby vůbec se potopila. Že? Králem Šumavy je Josef Hasil už jenom z toho důvodu, že je ve spisech státní bezpečnosti tak nazýván. Kiliána Novotného estebáci tolik neřešili, to byl pašerák a převaděč, zatímco Josef Vasil byl agent, chodec a zároveň byl převaděč. Takže ten jim vadil daleko víc a hlavně díky tomu, že teda zahynul jeden z pohraničníků během přestřelky. Králem Šumavy pro komunisty byl Josef Vasil. Josef Vasil měl být zabijákem, mstitelem, který se vracel, když věděl, že někde jsou pohraničníci, a střílel do nich. To je opravdu legenda, která se nezakládá na pravdě, protože on sám byl rád, když přešel bez jediného výstřelu. Měli to i v popisu práce. Neupozorňovat na sebe, opravdu být co nejvíc tiší a hlavně prostě jako pěny, aby se neprozradily převaděčské trasy. Takže no, Josef Vasil se nevracel, je tam jenom jedna jediná oběť během přestřelek, která se dá dohledat v archivech. Nikdo jiný nezahynul během přestřelek s Josefem Vasilem. Mýtus o nepolapitelném králi Šumavy Josefu Vasilovi si vlastně vytvořili pohraničníci a komunisti sami. Věděli, že třeba přešel nebo že měl jít tou trasou, a najednou prostě oni ho nezaregistrovali, nepolapili ho a pak zjistili, že opravdu operoval ve vnitrozemí. Jo, takže pro ně to byl duch. Potom ale měli při těch hlídkách strach, že tam stačilo, že šla srna nebo se něco šustlo, a už stříleli. To se taky zranili ty pohraničníci navzájem, protože dost často byli vyděšení. Oni žili v tom strachu, tady to bylo pro ně děsivý, byli daleko od svých známých a příbuzných, neměli vycházky, a proto taky byla taková úmrtnost, co se týká sebevražd těch pohraničníků. To byl obrovský tlak na ně. Takže oni sami prostě si vytvořili ten mýtus, sami si vytvořili toho obrovského démona. Protože Pepík Hasilů byl chlapík 1,50 m vysoký, jo, střízlík, a v žádném případě jako démon nevypadal. Jo. A sám vyprávěl, že utíkal, že když byla rojnice, už ho skoro měli, tak on jenom vzal nohy na ramena a běžel. Měl obrovský štěstí. Další mýtus je, že všichni SMBáci a pohraničníci tady na hranici byli komunisti nebo byli pro komunismus. Není to pravda, protože byly celé skupiny SMBáků, kteří pomáhali lidem za hranice, kteří prostě nesouhlasili s tím komunistickým pučem. Příkladem je třeba i sám Josef Vasil nebo celý útvar pohraničníků ve Vimperku. Jo, takových byla celá řada. A dokonce byli pohraničníci, kteří ho měli na mušce, mohli zastřelit Hasila, mohli střílet, a nestříleli, protože viděli, že převádí ženy s malými dětmi a nechtěli mít na rukou krev dětí.